Řízení lidských zdrojů, personalistika nebo anglická zkratka HR, tak můžeme nazvat činnosti, bez kterých už se neobejde téměř žádná firma. No a právě o práci v pozici HR a případných pracovních pozicích si budu povídat s tím nejpovolanějším, a tím je pan Jiří Malina, HR ředitel společnosti Invia. Dobrý den. Dobrý den. Vy pracujete pro tuzemskou největší internetovou cestovní agenturu. Cestujete rád? Velmi rád. Kam nejčastěji? Máte nějaké třeba místo, kam se rád vracíte? Já mám dvě hlavní dovolené. Jednu mám v zimě, jednu v létě. V zimě rád lyžuju a v létě jsem prostě rád u moře. A konkrétně Evropa nebo zahraničí? Záleží, jaká je situace ve světě. A samozřejmě mám rád destinace, kde si to můžu koupit all inclusive, kde mám servis, co se týká léta. Co se týká zimy, tak Francie, Itálie, Rakousko, nádherný hory. Mám to rád. Říkáte all inclusive, nejste teda typ, který jezdí pod stan? Moc ne. Jací jsou Češi jako cestovatelé? Dají se nějak třeba konkretizovat, stereotypizovat? Já nemůžu mluvit jako za Čechy, jako takový. Podle sebe vím, že když jedu na tu dovolenou, tak si ji chci užít. Chci ochutnat místní jídlo, podívat se na život toho města jako takového, kde právě jsem. Chci poznat ten národ jako takový. Takže nevím, jak to mají Češi obecně, ale za sebe jedu si vždycky odpočinout. Ať už aktivně, anebo tím, že ležím na tom sluníčku a čtu si nějakou zajímavou knížku. A stalo se vám třeba, že jste někdy museli reklamovat dovolenou? To ani ne. Reklamovat dovolenou jako takovou, to se mi ještě nestalo. Stalo se mi, že jsem zůstal v New Yorku, protože byl hurikán, tak jsem tam zůstal o 2 dny díl. Ale to bylo asi tak nejdobrodružnější, co se mi stalo. Jinak většinou ty dovolené jsou podle plánu. A jak si správně naplánovat takovou dovolenou, aby teda člověk byl spokojený? Máte nějaký tip? Musíte vědět, co chcete. Jestli si chcete odpočinout aktivně, nebo jestli chcete tu dovolenou strávit tím, že budete ležet u bazénu a budete se podívat třeba do města a něco hezkého si koupíte. Pokud víte, co hledáte, tak si myslím, že právě ta Envie vám to může nabídnout. Je třeba, že vás právě ten dotyčný agent, který vám zprostředkovává tu dovolenou, tak musí správně pokládat otázky, aby odhalil vlastně, co vy sám chcete. Je to tak? Je to práce mých kolegů, která je velice hezká, protože prodáváte něco, na co se ten člověk těší, ale samozřejmě na to, abyste prodal tu správnou věc, tak se musíte umět dobře doptat a velmi dobře naslouchat. Je nějaká třeba ideální doba, jak by měla být dovolená dlouhá, aby si člověk dokázal odpočinout od práce? Já osobně to třeba mám tak, že prostě 7 dní je minimum a pak až teprve vypínám mozek. Já to mám tak do 10 dní, tak 10 dní zhruba. A mám to obvykle tak, že vždycky se těším hodně tam a po 10 dnech už se těším zase zpátky. Takže tak to mám. Teďko jsme zmínili současnou situaci. Covidová situace, která očividně zasáhla velmi váš obor, tedy cestovní ruch. Jak jste museli třeba právě na nastalou situaci reagovat, přizpůsobit se? To období bylo ze začátku velmi těžký, protože nikdo nevěděl, jak dlouho to bude trvat a jaký budou následky. Ale část kolegů odešla ze společnosti, hledala větší jistotu, stabilitu. Myslím, že všichni, kdo pracovali v cestovním ruchu, ale nejen v cestovním ruchu, po hostinství a další obory, takže přemýšleli, co dál a jestli nějaký dál v tomhle oboru bude. Co se týká Invie, tak my jsme samozřejmě reorganizovali část společnosti, museli jsme se uskromnit a zároveň jsme připravovali to, že až se vrátí plná sezóna, až se budeme cestovat, tak aby jsme do toho byli schopni velmi rychle naskočit. Myslíte, že se ten přístup k cestování vrátí do normálu, toho, na co jsme zvyklí, anebo třeba už i do budoucna právě ta situace, kterou máme teď relativně za sebou, zaklepejme, třeba nějak zasáhne i ty trendy a bude se cestovat jinak? Myslím, že lidi budou víc sledovat to, jestli daná země je bezpečná, co se týká zdravotní stránky, ale cestování zůstane a bude a je.
A je to vidět i na těch číslech, ty lidi už teď přemýšlejí, jak stráví letní dovolenou a chtějí odjet. Nějaká destinace, která teďkon táhne nejvíce? To je otázka na kolegy, který se tím přímo zabývají. A samozřejmě, že vím, že Řecko, Španělsko, teď probíhal Egypt, kam odletělo spousta našich klientů. A to jsou asi takové stálice, ale neřeknu úplně přesně, to bych mohl vzít mobil a zavolat kolegovi, aby mi řekl, co se právě prodává. Pozvu si ho třeba příště. Dobře, přesuneme se přímo k vám, k vaší osobě. Vy jste HR ředitelem. Proč jste si zvolil zrovna jako obor HR, kdy vás napadlo, že půjdete tímto směrem? U mě to bylo postupný vývoj. Já jsem velmi dlouho nevěděla, jaký obor chci dělat. Přesně, vždycky tam byly nějaký náznaky toho, že bych chtěl něco a vždycky jsem se o toho tak nějak vzdálel, ale je na tom úžasná ta práce s lidma a možnost ovlivnit ty osudy těch lidí ve chvíli, kdy jim dáte nebo nedáte práci. A samozřejmě je rozvíjet, takže baví mě hledat ty lidi, domlouvat jejich budoucí kariéru. Takže asi proto HR mění ty osudy. HR, práce s lidma, ale je celkově náročná, není? Nejste z toho někdy třeba vyčerpaný? Protože přece jenom komunikovat neustále, řešit ty lidské osudy, jak říkáte. V každé práci máte něco, co je hodně hezký a něco, co vás vyčerpává. A myslím, že to patří k tomu. Vy máte za sebou celkem působivou pracovní historii. Pracoval jste na různých pozicích v rámci HR různých větších firem. Jak to je, když přicházíte do nové práce? Přicházíte tam s nějakou vizí, kterou už máte třeba i zajetou, nějakou svojí pracovní rutinou a tu tam chcete implementovat, anebo prostě vždycky musíte přizpůsobit tu práci přímo té dané firmě, kam nastupujete? Vždycky si přinášíte do té práce něco z minulosti. Není možné to odtrhnout a vždycky to, co vám fungovalo někde jinde, tak zkoušíte, jestli bude fungovat v téhle společnosti. Ale každá společnost je tímhle unikátní. HR se nedá oddělit od zbytku firmy a vždycky HR je spíš servis pro tu firmu. Takže musíte najít nějaký průnik. A musíte tu firmu poznat ty lidi, jak přemýšlí, co je jejich cílem, co je cílem té firmy a co nejvíc k tomuto HR napasovat. Nedá se říct, že když v jedné společnosti děláte úspěšně lidský zdroje, takže úplně ve všech vám to půjde. Musíte hodně to ohýbat a hodně se přizpůsobovat té firmě, aby té firmě to padlo přesně tak, jak má. Některé malé i střední podniky na oblast HR celkem zapomínají. Myslíte, že by se měly soustředit i třeba malé firmy s pár, třeba desítkami maximálně zaměstnanců? Ono to potom záleží, co ta firma chce nabídnout a obvykle to tam mají tak, že HR tam dělá mzdová účetní třeba a ta ho dělá tak, že vám pošle výplatu, tak to je u těch malých firm jakože lidský zdroje. Ale je dobrý se nad tím zamýšlet a brát si tu zpětnou vazbu od lidí, jestli ta firma směruje tak, jak ty lidi chtějí, aby fungovali. A ano, u malých firm se na to často zapomíná, je to velká škoda. Vy v Invi jste zhruba 2 roky, nepletu se. Nastoupil jste jako HR ředitel. Všichni si umíme představit asi, jak vypadá nábor na nějakou konkrétní pracovní pozici, ale jak vypadá přímo přijímací řízení na HR ředitele. S kým si sednete a kdo vám klade otázky? Protože vlastně to je, jak když psycholog sedí s psychologem třeba. Tak já jsem tu nabídku dostal od HR ředitelky, která pracovala na té pozici přede mnou. A pak jsem samozřejmě měl přijímací kolo se svým nynějším nadřízeným Michalem Tumou a s finančním ředitelem Martinem Efflerem. A když si sednete takhle s tou HR ředitelkou, kterou vlastně vy nahrazujete, tak říkáte, co byste vyčítáte, třeba co dělala špatně a podotýkáte, co byste udělali lépe? Já se většinou ptám, vzhledem k tomu, že ten pohovor byl s HR ředitelkou, tak říkám, aby mi řekla slabý místa. Abych věděla, na co se mám připravit. Jak probíhá váš pracovní den? Přibližte nám tu práci teda HR ředitele. Každý den je úplně jiný.
A to je na té práci to asi to nejhezčí a někdy to nejunavnější. A každý den je úplně jiný, záleží, jaký jsou priority. HR není jenom o lidech, ale je to i o papírech. A je to o tom, že záleží, v jaký fázi máte měsíc, a jestli zrovna nabíráte lidi, nebo připravujete mzdy, nebo vyjde aktuálně nějaká zpráva, vy se musíte připravit novou směrnicí. Je to hodně, hodně pestrá pracovní náplň a je opravdu od těch papírů až po práci s lidma. Můžete si dovolit přijít domů a prostě už nešáhnout na práci, vypustit, vypnout mozek pracovní? Některý den. Mm-hmm. Některý den určitě ano, ale je pravda, že ten mobil mám u sebe velmi často. Součástí HR je samozřejmě i hledání nových pracovníků. Mm-hmm. Myslíte, že nějaký trend, třeba co teď firmy právě mají zveřejňovat nebo zveřejňují, jako nějaký bonus, na který ty případní uchazeči slyší? Je to individuální. Ty uchazeči, neexistuje žádný konkrétní bonus, který když těm lidem dáte, tak oni k vám nastoupí. Je to o tom, že každý z nás je individualita a každý z nás preferuje nějaký bonusy. Někdo preferuje práci z domova, někdo preferuje auto, někdo preferuje vysokou mzdu, někdo multisport kartičku. Jako je to opravdu hodně individuální a spíš ten bonus, pokud můžete se o tom bavit s tím konkrétním člověkem, který ho chcete do té firmy získat, tak hodně naslouchat a případně mu ho umožnit ten bonus, ale jako komplexní nějaký bonus, který by do budoucna fungoval, zatím jsem neobjevila. Budu rád, když mě poradíte. Zmínil jste tady, že jedním z tím bonusů, a já to tak taky vnímám, určitě bývalo nabídka home office, možnost home office. Teď tento rok jsme si to celkem dobře vyzkoušeli. Myslíte ale, že to je třeba budoucnost práce, že si lidi na tu práci z domova teď tak zvykli a třeba do budoucna se to právě promítne? Určitě. Co se týká toho, tak home office přestal být privilegium. Mm-hmm. Home office se stal normální věcí a spousta zaměstnanců se tak naučilo pracovat a pracuje tak dobře. Ale znám spousta lidí okolo sebe, který naopak chodí do kanceláře, protože jsou tam mnohem aktivnější než doma. Ale home office už v nabídkách není něco, co by bylo jako wow, super, home office. Ale dneska je to standardní věc. A i ty kandidáti, s kterými já mluvím, tak reagují. Je to standardní věc, která jenom se ptají, kolik dní v týdnu. Mm-hmm. Už se neptají, jestli ano nebo ne, ale je to možné a kolik dní v týdnu. Kolik dáte. Kolik dáte. Ale stejně tak, jak se pak kontroluje tedy morálka pracovní lidí, co jsou na home office? Je to na to nějaký nástroj? Mm-hmm. Samozřejmě, nástrojů je spousta, který se týkají elektronických nástrojů. Vidíte toho člověka, jestli je zelený, jestli je online a tak, ale je to hodně na tom manažerovi, je hodně na tom manažerovi, jak si s těma lidma, jak je úkoluje, jak ty lidi dokážou reportovat, jak hodně jsou spolu v kontaktu. Ten manažer by měl vědět, jestli ten člověk pracuje a na čem pracuje a jaký z toho může být výsledek a za kolik hodin asi. Je to hodně o komunikaci a já si myslím, že to je hodně o vedení těch lidí. K vaší práci určitě patří i ta nemilá část a to je propouštění. O tom se nemluví. Samozřejmě pominu fakt, že třeba někdo něco opravdu zkazí nebo dělá nějaký průšvih a musí být odejít. Ale co třeba takové propuštění pro nadbytečnost? Mm-hmm. Otázka je, jak se cítíte, když prostě musíte třeba se rozloučit s někým, o kom víte, že má třeba rodinu, mm-hmm. že má třeba hypotéku a přesto se stal prostě pro společnost nadbytečným a vy musíte ukončit poměr. To se může stát každému z nás. To se může stát každému z nás, že se stane nadbytečným. Není to nikdy jako věc, která je příjemná na obou dvou stranách. Ale tam je potom důležitý se s tím člověkem rozejít v rámci možností velmi slušně a podle zákoníku práce. To znamená, pokud tomu člověku dáte veškerý bonusy, na který má nárok, přiznáte veškerý odstupný a všechny věci k tomu, aby
opuštění té společnosti proběhlo hladce, tak bohužel, ale stává se to v životě. Není to úplně příjemná věc ani ze strany společnosti, ani ze strany toho zaměstnance, ale stává se to. Vy sám osobně máte pak těžké spaní třeba, když máte nějaké za sebou náročné propouštění? To jsem měl asi u prvních dvou, který jsem v životě propouštěl, kdy jsem to hodně přemítal v hlavě a říkal jsem si, jestli jsem to udělal dobře a jestli jsem řekl všechno a jestli jsem to neměl udělat nějak jinak a tak, ale je to moje práce, je to část mý práce a část té práce je neskutečně fajn a neskutečně rozvíjející pro zaměstnance, ale i samozřejmě k tomu patří to, že ve chvíli, kdy ten člověk šlápne vedle několikrát anebo se ta společnost restrukturalizuje, tak děláte tuhle věc. Pojďme k veselějšímu tématu a to je právě najímání nových pracovníků. U vás ve firmě konkrétně to probíhá během celého roku anebo je to sezónní záležitost? Záleží jak na který pozice. Samozřejmě sezóna, která teď začíná nebo na kterou se připravujeme, tak tam je zvýšená poptávka a je to i daný tím, že máme po covidu, kdy v podstatě rok jsme tu firmu nerozvíjeli směrem k zaměstnancům, takže teď ta poptávka je velká, ale jsou pozice do marketingu, na IT, do vývoje, kde ty lidi poptáváme průběžně. Aktuálně hledáte tedy někoho? Aktuálně samozřejmě teď je největší poptávka po prodejci zájezdu, kdy ty lidi nebo kolegové, kteří pracují na téhle pozici, tak teď mají nejvíc práce a budou jí mít až do září. Aspoň já to teda zakoukám. Doufejme, že nepřijde nějaká mutace nebo něco. A no, to je asi největší poptávka, ale pak samozřejmě hledám účetní, hledám člověka na UX. Těch pozic je hodně. Zmínil jste prodejce zájezdu. Jak takový prodejce vypadá? Ideální kandidát? Tam není ideální kandidát. Vždycky ten kandidát má nějakou historii a s něčím přichází. Ale samozřejmě potřebuji člověka, který je zdatný, co se týká počítačů. Potřebuji člověka, který se umí dobře vyjadřovat, umí naslouchat, jak už jsem zmiňoval. To jsou priority. A určitá část flexibility je tam důležitá, protože teď v tuhle chvíli opravdu té práce je hodně. Takže pro případné uchazeče o tuto práci dáme do videa proklik, ať se můžou na tuto danou pozici podívat. Určitě budu rád. A jak teda můžou potom, co se prokliknou na tuto nabídku, pokračovat dál, aby byli úspěšní v tom výběrovém řízení? Stačí reagovat na tu nabídku. Pošlou nám e-mail, telefon, životopis a v tu chvíli buď já nebo někdo z mého týmu je bude kontaktovat a domluví s nima osobní pohovor, který je ale online. Takže je to online pohovor, který je přes Teamsy a zatím ty osobní pohovory neděláme. Není to úplně bezpečný ještě. Přesto standardně prvním tím kontaktem je správně napsaný životopis. Určitě. A je nějaké doporučení, které byste dal, jak správně napsat ten životopis, který zaujme? Doporučení není asi žádná věc, kterou byste měli vynechat v tom životopise. To znamená, ať je pravdivej, strukturovaný, stručný, aby se ten člověk v tom vyznal a na straně HR. A já osobně bych doporučil vždycky ten životopis udělat tak, aby když si čtu tu nabídku, na kterou chci reagovat, tak buď přímo do toho životopisu uvedu ty klady, proč právě na tuhle nabídku reaguju, anebo do motivačního dopisu, aby HR trošku si ulehčil práci, ale zároveň se ten kandidát jako v ozovkách prodá mnohem líp. Co třeba často se do životopisů píšou zájmy, hobbies. Vždycky si tak pokládám otázku, jakou vypovídající hodnotu to právě pro toho čitatele pak má. Poznáte z toho, když vám tam napíšu, že ráda sportuju? Já se na to ptám během pohovoru. Se většinou, když tam uvede kandidát na svoje zájmy, tak během pohovoru se právě na ty zájmy třeba zeptám.
A pokud je tam sport, tak podle toho třeba poznáte, jak ten člověk, jaký má ambice a jestli si dokáže jít za tím svým, co si vytýčil, že zvládne upalat 300 metrů nebo uběhnout 100 metrů za nějaký čas. A je vyloženě třeba něco, napadá vás něco, co do životopisu nepatří? Asi nějaký rodinný vztahy bych tam nedával. To si myslím, že je úplně zbytečný. Mm-hmm. A asi bych moc nerozepisoval v životopisu historii, která je přes 10-15 let. Tam stačí v podstatě uvíct, že jste měl nějakou zkušenost třeba s tou pozicí, ale asi bych historii před 15 lety nějak nerozváděl. Mm-hmm. Životopis máme tedy napsaný. Jak se dobře připravit na pohovor? Případně právě na tu danou pozici, kterou teď inzerujete, je dobré si naštudovat země Evropy a podobně? A to úplně jako nastudovat to úplně nemusíte. Bylo by fajn, abyste měla nějaký přehled o tom, co je v Evropě a jak se cestuje. Je fajn se podívat na stránky té společnosti, kam se hlásíte, v tomhle případě Invie. A přečíst si o té společnosti něco, vědět, jakou má historii. Nemusíte detailně, ale je dobrý si to proklikat a přečíst si to, kam jsem ten životopis poslal, co tam případně pracuje za lidi a podívat se třeba na tu nabídku, jakou má, abych dokázal na tom pohovoru reagovat. Ano, viděl jsem to a to a působí to velmi dobře a působí to tak, že ten kandidát se připravoval, což je vždycky fajn. Je nějaký pak poznávací znamení, podle kterého právě poznáte, že ten daný kandidát je ten pravý pro vás? Třeba jenom stisk ruky, pohled do očí? Ne. Ne, takhle to nemám. Já to mám většinou tak, že při tom rozhovoru cítím, že ten člověk by byl obohacením pro tu společnost. Ale není to tak, že ten člověk bude mít prstýnek na pravé ruce nebo levé a já si řeknu, že tak to je ono. To nefunguje. Stalo se vám někdy, že jste třeba přijal někoho, o kom jste si nebyl úplně jistý a nakonec vás překvapil, anebo naopak právě, že jste přijal někoho, s kým jste byl úplně nadšený a pak to nadšení pomalu opadalo? To se může stát. To se může stát, protože vy samozřejmě se s tím člověkem záleží jak na kterou pozici. Pokud je ta pozice výše v rámci společnosti, tak se s ním vidíte třeba dvakrát, třikrát a ty očekávání máte jak vy, tak ten kandidát. A pak samozřejmě záleží, jak si ten člověk sedne v té dané společnosti, jak tam zafungují lidský vztahy a jestli se ten člověk dokáže velmi dobře etablovat. Může se to stát, od toho je zkušební doba a může se stát, že za ty 3 měsíce si řeknete, hele, nemá to cenu. Mm-hmm. Nabízíte třeba nějaká assessment centra a takovýhle pro ty manažerské role? Dneska už se to moc nedělá. Mm-hmm. Assessment centra se dělali dřív, já chci říct, tak před 10 lety. dělali se kdysi hodně to bylo preferovaný. Mm-hmm. Assessment centra byly o tom, že máte hodně kandidátů a z toho vyberete toho nejlepšího. Ta doba, i když po covidová, tak nenabízí tolik kandidátů, abyste dělali assessment centra. Assessment centra v dnešní době využívá pár společností na speciální pozice, ale už to není, jak to bývalo dřív, že v podstatě výběrový řízení rovná se assessment centrum. Mm-hmm. Když tedy postoupí uchazeč na tu danou pozici, jak vypadají třeba ty první 3 měsíce jeho práce? Je tam nějaké ještě zaškolování, případně přidělíte? Bavíme se o prodejci zájezdů? Můžeme. Pojďme raději. U prodejce zájezdů je tam samozřejmě, vzhledem k tomu, že my dáváme šanci i lidem, kteří nikdy v cestovním ruchu nepracovali, tak máme připravený velice dobrý tréninkový plán, který trvá zhruba první měsíc, kdy ten člověk se opravdu trénuje a učí všem dovednostem k tomu, aby v té pozici obstal. Takže moji kolegové, kteří pracují jako trenéři, se těm lidem věnují velmi intenzivně a potom samozřejmě i tým lídři těch týmů, aby ten člověk měl co nejlepší schopnosti a znalosti k tomu tu práci vykonávat. Je tam pak možný nějaký kariérní růst? Je. Většina pozic, co se týká salesu třeba, to znamená team leader junior nebo team leader nebo do produktového oddělení, ten člověk si potom může jakoby hodně zvolit. A je pravda, že tyhle pozice většinou obsazujeme z našich lidí, kteří vlastně vyrostou z pozice prodejce zájezdu.
Než ještě uzavřeme tento rozhovor, vrátím se k vaší osobě. Kolik jste dneska stával? Dneska? O půl sedmí. Půl sedmí. A co vás dneska ještě čeká? Dneska mě čekají hodně mailů, protože jsem je ještě nestihla od rána. A čeká mě ještě dvě schůzky. Je to váš nějaký klasický den, nebo jak vypadá fakt den HR? Dnešek mám hodně mimo kancelář, ty schůzky nemám v kanceláři, ale při mém klasickém dnu většinou trávím hodně času v kanceláři a teď momentálně hodně času na Teamsech. Než vás ještě takhle propustím, připravili jsme si pro vás takový krátký asociační test. Mm-hmm. Já vás poprosím, vyberte si jednu kartičku. A ukažte nám, co tam je a řekněte, co vás... tak to jste si vybral krásně. Dřina. Co ve vás slovo dřina evokuje, prosím, popsat? Musí to být pracovní. Nemusí to být pracovní. Teď momentálně... Nejen o práci. Teď momentálně slovo dřina ve mě evokuje fitko, mm-hmm. kterým jsem asi půl roku nebyl. Hodně se tam těším a hodně se tam bojím. Kolik zvedáte na bench? No, teď nevím. Ale zvedal jsem 80. Jak se na vás podepsala případně tato covidová doba? Hodně lidí přibralo, ztratilo svaly? Mám pocit, že obojí. ale doufám, že to vrátím zpátky. Budu vám držet palce. Děkuji. Ať se vám to podaří, ať se vám daří ve vaší práci, ať se vám podaří najít vhodné kandidáty na pozice, které obsazujete, tedy na prodejce zájezdů. A děkuji za rozhovor. Děkuji moc za pozvání. Mějte se dobře. Hezký den.